Takže ahoj všichni, právě děláme neon, no spíš Kája dělá neon. Čau. No a teďka to uvidím, jak se vytváří. Poslední. Kde? Oh, ten je mega cute. I kdyby něco, já ho mám taky. No ještě, že mám místo. Mám i job potion? Ne. Žiješ? Jo. Co? To si jako kde sehnala? No. Jo, aha! Tohle. No. No v tom přece. Ne, asi jsem si na to vzpomněla. Pane bože. No co, špatná paměť. Ty už si to zastavilo? Ne. Takže já mám nejen Ghost Wolfa a ještě mi zbývá vychovat. Já jsem jdem do oblíbených. Ještě mi zbývá vychovat ten Ghost Wolf. Jdu krást lidem candy. Ještě mi zbývá vychovat Dunky, Fennec Fox a Mravenec. Ale já ani Jinak nevím, mám kolik mi toho dva. zbývá vychovat. 4, 5. Zbývá mi Ghost Wolf, Fennec Fox Neonu. a... To je vše. Mě zbývají vychovat Fennec Fox, Ghost Wolf, Mravenec a to jsem ještě říkala. Dunky. Jo. Já pudla mám. Já vám v jednom videu ukážu všechny moje neon pety, jo? Žádnýho mega neon peta nemám. Ale měla. Ano. Já taky jsem měla. A už nemám. Já to natočím i na TikTok. Yeah. Já si myslím, že Ghost Wolf je jako docela vzácnej. Já si myslím, že ne. Čau, já jdu na minihru. Já taky. Já si to myslím, že je slepice? vzácnej, protože už se nedá sehnat a dá se sehnat jenom ve trade. To zjistíme teďka, jestli je vzácnej nebo ne. Já si jdu starat o Halloween White Movie Cat, která je čerstvě newborn. Moje je... Postín! Nechceš mi ji dát, plus. Ne. Já ti dám zase tu newborn. Ma. Ale já ho nechci chovat pořád. Kámo, neboj. Halo, no konečně. Tak, jdeme na... WTF? Jdeme na minihru, kterou jsme minule dali. Plus slepice. Yes. Jo, slepice místo postele, hele. To, co mělo být jako za zvuk? Nevím. Ok. Ty jsi ještě tady pořád? Ne, asi. Portál. Portál. Je tady vůbec Dobře, ten teďka Ghost bude Wolf. unicorn. Tak ne, no. Haha. Čau, já jdu do Vánoc. Já taky. Já se těším na vánoční update. Já taky, já už mám u sebe Vánoce. Já taky, hele. Ne. Ne. Jdu na portál. Border Collie je vzácná. Vzácnější než je Ghost Wolf? Kámo, já tady Ghost Wolfa ještě tady neviděla, já to tady hledám. Portál, jo? Tak jdu po 300 biliarda týkrát na portál. Kámo, jako kde je ten Ghost Wolf? Mě teda ale zajímá. Já se ani nemusím hnout.
Zatím žijeme všichni. Dobře, tak to je vzácnější než Ghost Wolf. Co je vzácnější? To. Ghost Dog je vzácnější než to. Ghost Dog je vzácnější než Ghost Wolf. Game over, já prohrála, jako fakt. No hele, já taky. Ani já to Hele, nevím. Robin je vzácnej. O jedno místo méně vzácnej než Ghost Dog. A Ghost Wolf je vzácný. Hele, já mám tohle a to je vzácnější než Ghost Wolf. Co máš tohle? Já tohle nevidím. Mám Head Rebel. Head To já Rebel. taky, hele. Neke. Ty pořád natáčíš? Jo. Dobře. Já jsem teď Yes. Nikolku hezky přinutila, aby šla na PC, protože já bych stejně dělala k smrti, protože Ano. moje mamka má tady km. Km neboli takzvaně teta. Ano. Nepravá samozřejmě. Offerden. No. Viděli jste už můj outfit? Kámo, teď to vidí na té kameře. I'm hungry. Teď jsem slyšela to I'm hungry. O jakýho peta se budu starat? Nevím, hej, chceš vědět, co jsou ty nejméně vzácný peti? Jo. Jo. Buffalo, kočka, pes a lasička neboli otter. Cute a bara? Co? Cute a bara? Myslíš tam tu kravičku? Tak to nevím. Kdyby něco, to je čumík. Aha. Čum to. Bože, co to je? Co to vymýšlíš? Kdyby něco, já se teďka starám o egg. Já jsem ti rozuměla krev. Jam. Fuj, ty jsi upír. Ty snad ne. Ne. A jo, vlastně já jsem upír. Tak proč říkáš fuj krvi? Nevím. Jo, mám tu nejnižší kvalitu, protože se mi to seká. A ani Moje nevím má jak. miliony let. Nekecej. Tak. Něco koukám si. Já jsem dneska všechno stihla do 4 hodin. Protože ve 14:00. A počkej, do 2 hodin. Nebo počkat, co? Nevím. Prostě do 4 hodin. Od 2 nebo od 14:00 do 16:00 jsme si napsali. To jsou 2 hodiny. Ano. Jsme si s někým nepsali. Ani nevím, jak se to mohlo stát. No já to vím, hele. Kde je ta cute a kabra? To nemůžu Já ji najít. mám. Já ji mám. Já ne. Já jo. Mě nabral týpek. Chceš vědět, jak vypadá ta cute a bara? Ne, já už to vím. Dobře, teď jsem dala na dlouho pauzu, ani nevím proč. Protože to tak by, že bylo na schvál dát tu pauzu. Protože jsem musela. Tak když si dám tu nejvyšší kvalitu, tak to je super. Mně se ten notebook potom stejně vypne. Nekecej. Proč všichni chtějí po mně tu family? Nevím. Budu to ignorovat. Ok. Já to taky ignoruju. Game is starting soon. S Bohom. Ten S Bohom. Co?
se zlavil. Jo, a tak nic moc, tak jsem umřela. Ale pak Ještě, že tu je první checkpoint. Au. Jej. Dáme mu hot dog. Ok. Já se lekla! Panebože, kdo by omylem nahlásil sám sebe? To udělal kdo? Někdo tady prostě nahlásil sám sebe. Can you try to report yourself too? I did. To ani nejde. To ani nejde se nahlásit. No, nejde jakože no. Hej, nechceš si zahrát Hardware o Marmite Testing? Ok. A nejdřív to potřebujeme ukončit. Ty se na to ani nedíváš, jo. Zmizela ti. Come on. Zmizela ti kuma. nekoukala a to, že se mi to tady zase naskupilo. Teď jsem jim tam udělala smr. Dělá rok. Ne. Nečo. Tak já to ukončím tady, jo. Takže lidi, by mohlo být pro dnešek vše a zatím se mějte tak. Ahoj. Pa.